Ahoj, já jsem Matěj. Já jsem si pro vás připravil přednášku Průmysl 4.0 Game Changer. Proč jsem si ji pro vás připravil? Je to z toho důvodu, protože mi přijde, že o tom všichni aspoň slyšeli. Nikdo někde od někoho zaslech, ale Průmysl 4.0, to je zajímavý. Ale přijde mi, že nikdo se často nepídí po tom, odkud to přišlo a proč to tady máme. A já jsem se jenom chtěl tak jenom na začátek zeptat, jestli můžete zvednout ruku ty, kteří už jste o Průmyslu 4.0 něco slyšeli. Krása, nádhera, úžas, to se mi líbí. Já jsem moc rád. Já bych vám rád o tom řekl svůj pohled na věc. Krátce, než začnu, tak bych se vám rád představil. Já jsem obchodník v IT firmě. Co to vlastně znamená? To znamená, že hodně ITáků něco dělá a já se snažím to prodat v té druhé straně. Co to vlastně znamená? Ty řešení, které vy dáváte dohromady, tak já s tím jezdím za zákazníky a snažím se jim to prodávat. Jenom tady ty základní fakta, co jsem si pro vás připravil, tak za poslední 3 měsíce tak jsem byl na 2 konferencích, které jsou zaměřené na výrobu, na průmysl, na automotiv, kde jsme se bavili o tom, jakým způsobem se třeba to odvětví posouvá dopředu. Když jsem se díval do svého kalendáře, tak za poslední 3 měsíce tak jsem udělal přibližně 64 schůzek ve výrobních firmách. Co mě baví a co se mi líbí, tak za tu dobu, co působím v IT branži, tak jsem navštívil 5 zemí, do kterých jsem prodával. Proč je tam plus 2? Protože ještě do dalších 2 jsem prodával virtuálně, což pro mě byla dost zajímavá zkušenost. No a jinak pro vaši představu, který řešení já na trhu nabízím, tak to bývají řešení ERPčka, což jsou systémy jako SAP, warehouse managementy, to jsou systémy pro logistiku, EDI, to je, když potřebují dvě firmy mluvit mezi sebou, tak to jsou řešení, které já dělám. Tady jsem jenom, mám takovou krátkou agendu, nevymýšlel jsem žádný zhovadilosti, tak bych chtěl se s váma dostat, proč tady máme ten průmysl 4.0, proč tu vlastně je, jakým způsobem se to dá uchopit, tam jsem si pro vás připravil jedno krátké video, no a pak jsem se na to díval z toho pohledu, snažil jsem se na to dívat, co to může přinést vám, protože jsem pochopil, že Barcamp je akce pro, řekl bych, relativně frikulíny z IT branže, frikulíny z marketingu, a tak jsem se zamýšlel nad tím, co to pro vás může znamenat v budoucnu. Jinak, co se týče pravidel prezentace, tak bych se s váma jenom chtěl domluvit, když to budou nějaké krátké dotazy, které budete mít, tak je na mě hrňte. Kdyby to bylo něco složitýho, tak navrhuji, že bychom si to dali pak na konci v té prezentaci. Je to takhle v pohodě, jenom jsem si to s váma chtěl potvrdit. Krása, nádhera, úžas. Tak proč vlastně, co se dneska na tom trhu děje? Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale já když si dneska budu chtít koupit auto, jako opravdu o tom přemýšlím, a teď se kouknu na konfigurátor Volkswagenu, Škodovky, Japonci to dělají trochu jinak, ty jsou fikaný, tak tam mám možnost naklikat si, co budu chtít mít v tom autě. A to dneska třeba ve finále znamená, že z té výrobní linky za ten jeden den vám nesjedou 2 stejné auta. A když si to dokážete představit, ještě třeba, jestli někdo kupuje, znáte sluneční brýle, ne? Máte je taky. Tak třeba firma Ray-Ban, to je jeden jakoby, z prémiových výrobců slunečních brýlí, tak vám dneska dovolí si ty brýle sami nakonfigurovat. Což mi přijde taky hustý. A co to vlastně všechno přináší? Vy vlastně z té velké sériové výroby jdeme do těch velkých kusovek, musí ty firmy vymýšlet, jak zachovat a zvyšovat produktivitu a zachovat stejné množství výkonnosti té výroby. Potřebují rychle reagovat na ten trh, to znamená, že když si představíte generaci Y, slyšeli jste o ní jenom taková myšlenka, jestli si rozumíme, tak to jsou lidi, kteří chtějí mít věci hned.
To znamená, že když jdete na e-shop, tak chcete mít ten balíček ideálně zítra. Po případě, když si ho neobjednáváte z Číny a nejdete vyloženě po nízkých nákladech. No a teď si představte, co to znamená pro ty výrobní firmy. Oni potřebují mít silný systémy, které dokážou reagovat na takovýhle velký změny. To jsou vlastně skoro chaotické požadavky zákazníků a oni musí rychle vyrábět. No a ideálně potřebují k tomu nějakou kvalitu. No a každý chce dneska vyrábět za nižší peníze, aby toho víc vydělal. Protože když budete vyrábět a bude vás to stát víc, než vyděláte, tak můžete zavřít krám. Tak co se ještě na trhu děje? A když se podíváte na současný demografický vývoj, já jsem si tady pro vás připravil takový křivky, co jsou z Českého statistického úřadu, výhledy do roku 2100 z pohledu průměrného věku obyvatel. Když se na to podíváte, dneska jsme někde kolem 40 a za těch 100 let by to mělo směřovat k 50 letům. A shodneme se dneska možná, že průměrný padesátník je tak možná na vrcholu svých sil a pak to jde hodně dolů. No a pak, když se na to podíváme na počet lidí, tak ten vývoj nevypadá pozitivně. Prostě říká to, že v Evropě bude, a tady v případě České republiky, velký nedostatek lidí. Co to vlastně všechno znamená? To je vlastně ta situace, která tu je. A do toho jsou věci, které vy dneska znáte, slýcháte o tom, vezmu si 3D tiskárny, Prusa Printers, co jsou tady z Čech, tak ty jsou dobrý, mají nějakou technologii, pak máte virtuální realitu. Určitě jste viděli PlayStation s těma brýlema nebo HTC Vive. Tak to jsou nějaký trendy. Pak třeba Internet of věcí, tam se mně strašně líbí jedna věc. Našel jsem si data, které říkají, že v roce 2020 tak by mělo být připojeno k internetu 212 miliard zařízení. A k tomu by tam mělo být připojeno 9 miliard aktivních uživatelů. To je taky zajímavý. Pak třeba drony, to mě baví, to má využití od mírových, jak se tomu říká, bojujou za mír. Pak umí vám doručit balík, umí vám udělat krásný video, když si uděláte hezkou prezentaci, tak budete někde, nevím, v Yosemitu a budete tam lézt po těch kopečkách, tak vás vyfotí až z kilometrový dálky. To všechno drony dneska umí. Pak roboty v produkci. Jasně, řeknete si, roboty přece máme už asi, nevím, možná už 30-40 let v té výrobě. Ale co je důležité si říct, dneska ty firmy přemýšlí nad tím, jak může dohromady spolupracovat člověk a robot. To znamená, když dneska půjdete do nějaké výrobní firmy a podíváte se na tu výrobní halu, jak v ní tomu všichni v té výrobě říkají shop floor, tak a nenakupuje se tam. Tam jsou klece a v těch jsou schovaný ty roboty, ti roboti. A ten trend bude takovej, že budete chtít, aby váš pracovník s tím robotem pracoval. A to znamená, že ten robot ho nesmí zabít. Se shodneme, že když ho dáte dneska k nějakému dobrému, hezkému robotu, který je v té kleci a teď by do něho praštil, tak má prostě tu sílu ho sejmout. A pak další strašně sexy aktivita, co se na tom trhu děje, tak jsou autonomní vozy. A slyšeli jste někdo o Tesle, ne? Už jste o tom slyšeli, že jo? Tak to je jedna cesta, pak máte autonomní vozy z pohledu technologických firm, že jo? Když si dneska vezmete si BMW, Daimler, vezmete si Škodovku, VW, A dáte ty lidi na jednu hromadu a začnete je poslouchat, co říkají, tak oni se bojí technologických firem, jako je Apple a Google, a to z toho důvodu, protože Apple má na svých účtech 180 miliard dolarů, který může někam vrazit. A když to vezmu ad absurdum, tak si může koupit jakoukoliv automobilku, když bude chtít. A to samý Google, tak ten má jenom 50 miliard dolarů na účtě, ale shodneme se, že to už je slušný kapitál. No a pak inteligentní senzory, to už je taková, řekl bych, feature z internetu věcí, která by se hodila spíš do takových těch výrobních firem. Tak když to shrnu, situace je taková, lidi na trhu nejsou, když se podíváte z pohledu personálních agentur, tak ty neví, co dělat. A když se na to podíváte z pohledu jakýkoliv fabriky, tak vám utrhají za lidi ruce. Pak co se týče nových technologií, je toho tady hodně. A co se týče
těch požadavků zákazníka, tak ty jsou čím dál tím složitější, když to takhle shrnu. Jak se na to můžeme dívat? Tak když se vezmete průmyslovou revoluci, tak to je nějaký trend, který nastartovali v 18. století kluci, co udělali parní stroj. Ne ty, co ho udělali, ale když budeme otevření, nastartovali to ty, co toho spravili, ne? A vylepšili, zvýšili mu účinnost. Znáte toho týpka, ne? Kdo to udělal? Jenom jestli schválně někdo mi s tím může pomoct? Díky. Tak ten začal s parním strojem a když si představíte období merkantilismu v době, kdy začínali dělat první manufaktury, do toho přišly ty parní stroje, tak to výrazně zvyšovalo efektivitu těch lidí. To byla ta první část. Všichni se začali stěhovat do těch velkých měst a mělo to dopad nejenom z pohledu technologií, ale i sociálně společenský dopad. Pak když si vezmete někdy po nevím, na začátku 20. století, tak nějaký známý týpek Ford, tak si řekl, že by chtěl vydělávat dělat auta. A pak když se podíval do Masny na Jatka, tak si všiml, že tam prostě tahají ty prasátka, všechny ty dobrý jídla před tím, než je někdo uvaří, tak si je tam tahají a porcujou je a dělají to průběžně a všiml si, že jsou strašně efektivní. Tak to zaved do svých závodů. No a on dokázal udělat jednu věc z aut, který tehdy byly strašně luxusní zboží, tak dokázal udělat auta, které jste si mohli koupit za, nevím, několik měsíčních platů, což do té doby bylo nepředstavitelné. Pak někdy v 70. 80. letech začaly vznikat jako počítače, že jo, od té druhé světové války do těch 70. let, tak si s tím ty lidi hráli. Od těch 70. let se to začalo prvně používat v těch výrobních fabrikách. Co tam je nejzajímavějšího, tak to vlastně pomohlo zefektivnit tu práci v té výrobě. Dokázali ty věci, které potřebovali Když si představíte Škodovku, znáte všichni Škodovku, ne? Tady. Tak oni měli takovou feature, když si představíte lis, a ten lis má vzít plech a takhle ho vezme a zpětná vazba o tom, jaká je ta tloušťka lisu, tak tam stál člověk, který dělal takhle a jenom tam omezoval tu šířku toho lisu. No a když přišly ty technologie, tak teď to začali zvládat automaticky a měli zvýšenou třeba, měl to dopad na kvalitu výroby například. No dneska, co se děje dneska? Jak jsme si řekli, tak dneska je hromada senzorů, každý máte svůj telefon. Vy všichni dobře víte, kolik jenom v tom hloupém telefonu je dalších možností, jak může získávat data. No a teď, jak se na to teď dívali všichni lidi okolo, ta situace je taková, že na Zemi byly nějaký průmyslové země, které byly celkem vyspělé. Vezmeme si, jako, že Amerika byla celkem dobrá, je dobrý a stále zajímavý Německo. No a teď nám roste Čína. No a teď si ty lidi v Německu začali říkat, tyjo, v čem my vlastně budeme lepší než ty Číňani? V čem to začneme dělat trochu jinak? No tak v roce 2013 tak vystoupili na Hannover Messe s představou takovou, že začnou využívat ty trendy, co jsou v té spotřební části k tomu, aby to mělo dopad na výrobu. A třeba tady jsem si pro vás ukázal nebo připravil jednu malou fotku z výrobní fabriky v Siemens v Ambergu a to je fabrika, která od doby, řekněme, 2009 do dneška, tak používáním těch chytrých moderních technologií, tak zvýšila produktivitu výroby 9x. A když si vezmete, jestli vyrobíte zboží s, nevím, ze 100 lidma za 100 milionů, anebo jestli vyrobíte zboží ze 100 lidma za 900 milionů, tak to už je dost zajímavý. A tady je to dobrý, já nevím, jestli někdo znáte simatiky, používá se to k tomu, abyste mohli řídit ty výrobní linky. Slyšeli jste o tom někdo? Super, tak tady ta fabrika je postavená tak, že simatiky vyrábí simatiky.
což mi přijde dost zajímavý. Jinak, co se týče mýho názoru na věc, tak Průmysl 4.0 je vize, jak ta výrobní fabrika může vypadat v 21. století. A co je zajímavý, když se dneska budete googlit, což se občas hodí, tak najdete víc než 80 až 100 různých definicí toho, co to ten Průmysl 4.0 je. Já jsem se bavil na několika konferencích s různými profesory, ať už z Fraunhoferu nebo rád dalších těch univerzit, ale já si myslím, že je to prostě jenom opravdu o tom, jak tu fabriku chcete mít v budoucnu a co vám to všechno má udělat. A jenom nad tím přemýšlet a používat ty technologie, které dneska jsou. No a co to pro vás může znamenat? Tak teď jsme si jako řekli, že už jsme se posunuli od toho bývalýho Jamese Watta, který to dělal strašně zajímavě, až po dnešní dobu. A řekli jsme si, že někdo vymyslel termín Průmysl 4.0. A teď ta otázka, co vlastně to může všechno řešit. Jenom ukázal jsem vám tam fabriku, kde Simatiky vyrábí Simatiky. Tak když si představíte výrobní fabriku, já se chci jenom zeptat, jestli může někdo zvednout někdo, kdo viděl výrobní fabriku, popřípadě byl vevnitř. Já tam pracuji. To je krásný. Tak jenom, jestli si dokážete představit, tak ty vize jsou takový, že dneska jezdí kamiony. Kamiony můžou v budoucnu jezdit autonomní. Co se týče zaskladňování zboží, tak vize je taková, že tam ty jednotlivý regály budou sami připravovat to zboží, který dneska ten dotyčnej, ať už člověk ve výrobě, výrobní mistr se tomu asi říká, potřebuje k tomu, aby mohl vyrábět. A kontrola toho, že to zboží, co jste dostali, je v pořádku. Můžou tam lítat různý technologie, třeba drony vám tam můžou lítat a říkat, hele, tyjo, tady to máš blbě zaskladněný, i to se může stát. No a pak, když máte tu výrobu, to je nejvíc sexy. A tam si představte, a dneska, když dělá někdo prototyp, a vezmu si třeba firmy, co vyrábí světla do aut, tak udělat prototyp znamená vymyslet návrh, udělat ho na počítači, pak musíte připravit formu a ten proces přípravy formy je strašně dlouhý. No a když si vezmeme ten jeden ze zajímavých trendů, což jsou 3D tisky, tak vy se z tohohle času, který může trvat někde až 4 týdny, dostáváte do času 1 týden, kdy z 3D tisku uděláte formu a nebo popřípadě rovnou finální hotový produkt takhle. A to si myslím, že je dost jako game changing. A co se týče v té výrobě, tak jsou firmy dneska, které jedou tak, že tam máte hromadu papírů. To se dá všechno změnit, dá se to všechno zdigitalizovat, protože vy potřebujete umět rychle reagovat na ty změny vašich zákazníků. A pak na konci, tohle bývá nejvíc sexy třeba ta expedice pro e-shopy, když máte konec roku, ne, znáte to, Vánoce, to prej se je třeba dostávat dárky a dávat, tak to jsou už pro e-shopy, no a oni potřebují rychle zabalit, dát všechno dohromady a poslat. A teď jak to dělat rychlejš? To je otázka. No a pak to poslední, ten transport, od dneska to jezdí třeba kamiony k vám dneska do supermarketu a hodí vám tam ty věci. V budoucnu třeba mně se líbí to, že Tesco za váma dneska pošle nákladák, v tom nákladáku máte svůj nákup, vám vynesou nahoru. No, když to přeženu, já tam toho člověka nepotřebuju. Když mi to tam hodí nějaký stroj, třeba dron, já bych se třeba nezloubil. A tady jenom, co jsme si připravili, mám tady pro vás dvě krátké videa. Jedno je z Volkswagenu a druhý je, jak to děláme my tady v Plzni. Tak jsem se rozhodl, teda jestli vám to nevadí, že bych vám rád ukázal to, jakým způsobem k tomu přistupujeme my tady v Plzni. Jestli proti tomu nic nemáte. Ale je třeba sledovat publiku. Tak budeme pasovat? Můžeme. Tak schválně. Tak kdo byste chtěl ten Volkswagen? Super. Kdo byste chtěl to, jak to děláme v Plzni? Tak je to dobrý. Obojí? Dobře. To je dobrý, když bychom byli s časem na hraně, ale dobře.
No, protože chceš vědět ten názor, ne, jo? Zvolali zdaně kontrol. To je něco jako volby. Jo? No, jasně. Tak a teď je otázka, jak je to tady se zvukem? A tak to jsem tam připojil. Jo. No, krása. Jak se říká na IT oddělení, zkusili jste to vypnout a zapnout? Der Volkswagen-Konzern gestaltet diese Zukunft mit wegweisenden Projekten bereits seit Jahren mit. Einige aktuelle Beispiele. Digitalisierung. Zentral für ein neues Zeitalter der Industrialisierung ist die Digitalisierung aller Elemente der Produktion. Alles erhält ein virtuelles Abbild in den Systemwelten. Es entsteht ein Internet der Dinge. Beispiel 3D-Druck. Presswerkzeuge werden nicht mehr aufwendig gefräst, sondern können aus einem Stahlgranulat in einem 3D-Drucker gefertigt werden. Eine Technik, die völlig neue Möglichkeiten für das Design bietet und das in bisher nicht gekannter Präzision. Beispiel Mensch-Roboter-Kooperation. Während Roboterarme und Mitarbeiter bislang noch durch Abschirmgitter getrennt waren, arbeiten Mensch und Roboter nun immer häufiger Hand in Hand. Ermöglicht wird dies durch neue Sicherheitssensoren. Die Roboter übernehmen dabei besonders monotone und belastende Tätigkeiten und tragen damit bereits in den Volkswagen-Werken Chemnitz und Salzgitter zu ergonomischeren Arbeitsplätzen bei. Beispiel Big Data Monitor in der Logistik. Der Big Data Monitor ermöglicht eine schnelle visuelle Umsetzung aller Daten von 1200 Zulieferern des Audi-Werks in Neckarsulm. Wo gibt es Engpässe? Wo ist Handlungsbedarf? Jetzt sind diese Daten jederzeit leicht abrufbar. Die intelligente Fabrik von morgen ermöglicht eine effiziente und kostengünstige Produktion wie nie zuvor. Für die Mitarbeiter bedeutet die Industrie 4.0 ganz neue Chancen. Der Volkswagen-Konzern bereitet sich schon jetzt aktiv auf die Zukunft vor. Die Welt verändert sich, nicht nur im Automobilbau. Alles ist in Bewegung und der Volkswagen-Konzern bietet die Technik, die bewegt. Tam, co je jenom zajímavý, tak všichni můžou mluvit o autonomních vozech, nikdo může říkat, že třeba Tesla je zajímavá, jenom mě napadla jedna ještě myšlenka. Největší automobilka, která vyrábí elektroautomobily, tak podle mých informací je firma BYD, Build Your Dreams, je v Číně. A třeba, co je zajímavý vědět, tak třeba i sama Čína tak podporuje a subvenzuje ten automobilový průmysl s tím, že říká, potřebujeme elektromobily. A teď jenom zpátky jenom k tomu, co tady děláme v Plzni. Schválně. The world of industry is accelerating quickly, offering more. Tak shodneme se, že Česká republika je malá, chceme dál. Options and configuration flexibility in a shorter period of time and for less money. Industry 4.0 is predicting dramatic change due to the immense use of information technology. Linking information systems with intelligent machines, tools, and materials will enable the processing of large amounts of data in real time. Our company, AimTech, has been working in the field of enterprise digitalization since 1996, and we create the best possible integrated solutions for production and logistics. One of our customers, the Eisman Group Automotive Company, a value-added partner, manufactures shift modules, trim components, and premium automotive leather interiors. They produce parts with built-in safety-critical airbag modules. Such products require the highest standards of manufacturing, quality assurance, and traceability. The first level of Industry 4.0 is monitoring the entire production process, followed by its comprehensive digital imagery. This digital imagery contains serial numbers and material lots, including the key component, leather, with its thickness being thoroughly spot-checked. Thank you.
each individual operation. At sewing stations, types of thread, length and number of stitches, and stitching speed are all captured. During the gluing process, several time recordings are taking place. The glue is applied, the leather is manually fitted and then pressurized. This manual fitting process is camera monitored for precise placement. The values of pressure and temperature are also recorded. Each product has its unique production history. The second level of Industry 4.0 concentrates on real-time process compliance. All consecutive production operations are connected and integrated horizontally. Every operation is controlled by input parameters. For example, automatic scales provide data such as weight and glue mixture ratios. The next operation progresses only if the former operation parameters are correct. If any parameter is not qualified within the set range, the production is halted. Our software solution continuously monitors the production flow and its key parameters. The third level of Industry 4.0 is vertical integration. Intuitive data visualization enables flexible analysis, allowing for smart optimization. The final level of Industry 4.0 is a fully self-organized production and logistics concept. DCIX manufacturing execution systems play a key role in implementing Industry 4.0 within Eisman Group Automotive facilities worldwide. Industry 4.0 is not the future. For us, it's right here and now. Takže takhle jenom v krátkosti, jak to děláme v Plzni, abyste si to dokázali představit o tom, co jsem tady povídal. No a pak jsem se na to díval ještě z toho úhlu pohledu, nejenom co děláme my jako firma, ale co to může přinést vám. Já jsem se na to díval z pohledu, vy jste strašně šikovní a zajímaví lidi, tak v těch výrobních fabrikách je podle mě nedostatek lidí, kteří jsou schopní být jako vyloženě specialisti na ten průmysl 4.0. Pak další téma, co mě strašně zaujalo a v čem si myslím, že pro někoho může ležet strašný balík peněz, tak je to zabezpečení těch 220 miliard zařízení, který bude třeba muset někdo udělat a vymyslet. A ten, kdo to vymyslí, tak si myslím, že bude mít jako hezký život. Pak musí tam být někdo, kdo to umí zavádět nejenom z pohledu těch informačních systémů a těch vizí, musí tam být někdo, kdo to umí udělat jako fyzicky, kdo umí ty stroje nastavit, kdo umí nastavit tu tiskárnu, kdo umí nastavit tu výrobní linku. Pak práce s chytrýma zařízeníma. To mně se strašně líbí. Když si představíte dneska děcka, s čím si všichni hrajou, a pak jim někdo říká, což se pak jako spojuje s tím vzděláváním, hele, my jsme to za mlada dělali úplně jinak, div od toho tabletu, diven, tak ve finále ty děti se na tu budoucnost připravujou sami a líp, než to někteří lidi pro ně smýšlí. Co se týče machine learningu, já nevím, jestli jste někdo slyšel o Watsonovi od IBMky. Teď si představte, jaký by to mohlo mít výstupy ve výrobní firmě, když by se to dokázalo samořídit a samovyhodnocovat na základě těch věcí a ve finále až samorozhodovat. To si myslím, že je docela sexy. No a co ten můj poslední bod, tak já si myslím, že je třeba, aby jsme všichni cestovali a poznávali to, jakým způsobem to dělají v různých zemích jinak. Když tady s klukama jsem se bavil, že někdo jezdí se zákazníkama do, nevím, když jsem chytnul třeba správně, do Asie, do Ameriky, tak je třeba, abyste měli oči otevřený a sledovali, jak to tam, kde, co dělají a co je pro ně zajímavého. No a to si myslím, že vám pak může přinést nejenom tu znalost toho prostředí, jak to dělají jinde, ale přinese vám to i tu znalost z toho, možná i cizího jazyka, že jo, se prej hodí. No a teď ta otázka z mojí strany, teď je jak je teď na vás, jak na tom průmyslu 4.0 vyděláte, možná se můžete zamyslet nad tím, co vám to může přinést, protože kdo jiný než mladý a inovativní lidi by měl zvednout zadek a něco udělat jinak. A je takový krásný slovo disruptor, to jsou ty, co bourají ty zajetý pořádky, ať si vezmete, jsou to firmy jako je Airbnb, ať už je to Uber, ale teď je ta otázka, co s prominutím rozmrdáte vy a postavíte na hlavu a uděláte tomu třeba jiný business model.
Takže z mojí strany já vám moc krát děkuju za pozornost. Když budete mít jakýkoliv dotazy a nebudu na ně umět odpovědět, tak za ty budu vděčný nejvíc, protože mě posunou dál a donutí mě přemýšlet nad tím, co ještě nevím. Můžu dotaz, já to řeknu takhle, já jsem programátor, řeknu, v rámci koníčku si stavím drony nebo koptéry, doma mám CNCčko, doma mám 3D tiskárnu, takže OK. Jako já s tím třeba osobně problém nemám. Ale vzhledem k tomu, že vedu firmu programátorskou, nebo jsem tam vedení, tak vím, jaký je brutální problém v současné době sehnat lidi. A teď nemluvím o senior developerech, třeba mluvím o blbým testu. Což je člověk, jehož jediný úkol je, řeknu, tupý jo, a přitom trochu jako vymyslet. Jo. Opravdu ten problém nabrat toho člověka je opravdu od úplně nejnižších pozic až po těch nejvyšších, nějaký programátor, jako sehnat programátora o těch pozicích, nemluvím. Jo. A teď jako řeknu, já když všude vidím jako průmysl 4.0, vím, že třeba iPad dělá nějaký hackathon a takovýhle věci, tak já si nemůžu pomoct, ale na mě to působí dojme, že všichni začínají jako od těch lidí, od těch nás ajťáků, a mají teď jako pocit, že my teda ten průmysl 4.0 jako zachráníme. A teď já neřeším to, že v těch halách je milion lidí, který prostě tam, když jim ty roboty nasadí, tak oni jdou od válu. To vůbec neřeším, jo? Ale mě by spíš zajímalo, jako jak ty firmy chtějí řešit to, že v okamžiku, kdy se ten průmysl 4.0 začne nasazovat, tak bude úplně brutální poptávka po lidech, kterých z mého pohledu teď v tom průmyslu vůbec nejsou. Co vím, když se bavím s kámošema, tak operátor na CNC mašinou, který je dobrý, tak je stejně nedostatkový zboží jako prostě jako programátor. Člověk, který je schopný něco namalovat ve 3D, namodelovat na kedu, prostě kámoši, který maluje v katy a prostě vím, jak se o ně rvou ty firmy. Jo. A to je, řeknu jenom teď, a to je vlastně teda průmysl 3.0. Ale teď v průmyslu 4.0, tam každá ta jedna jediná věc, řeknu, z mýho pohledu, znamená, OK, o 10 lidí míň ve výrobě, těch ručně makajících, ale o 2-3 lidi někde, to je jedno kde, který tomu musí dát, řeknu, vysoce jako specifickou činnost, specializovanou. A tohle třeba jako já osobně, jako řeší se to třeba nějak v tom vašem kruhu, řeknu, mezi těma firmama. Řeší to ty firmy. Je mi jako přijde, že všichni jako řeší jenom, jak teda opisat ty ajťáky na tom hackathonu, aby přestali programovat webovky a šli dělat něco jako že fyzickýho. Ale to je přesně to, na čeho já jsem se chtěl opýtat. Či ten Industry 4.0 nějak řeší sociální aspekty celé té revoluce, protože přesně jak si hovoril, na jedné straně budeme potřebovat menej víc kvalifikovaných lidí, kterých prostě ale ty už nejsou. Je nedostatek. A na druhé straně budeme mít strašně veľa nekvalifikovaných lidí, kteří pojdou od válu. Jo? Tam si ukazoval tu peknou krivku, jak budeme vymírat. Ale já si myslím, že nedokážeme vymírat dostatečně rychle. Ale teď je otázka, to už je jakoby sociálně politická otázka, na kterou můžeme vést hromady diskuzí. No, ale ještě to teď kopnutě do úľa, které jako moja duša technologického introverta plesá, prostě... No já vím, vy jste na té správné straně, když to řeknu na rovinu. To už je to super, ale na druhé straně, aj napriek tomu, že prostě jsem asociál, tak tam vidím tě masy lidí, které podle mě budou mít seriózní problém. A to je strach, aby nevzali klacky a nešli nám rozbít počítač. No právě, to je ta hrozba. Tam... Já neverím tomu, že toto někdo zastaví, toto je jednoznačně budoucnost, ale či architekti této budoucnosti nějakým způsobem myslí na všechny dopady, které to budou mít, jo? Protože jak si hovoril, prostě rozjebat něco. No ale já ti naprosto rozumím, tady co se týče těch prvních věcí, já se vrátím k téhle otázce a řekl bych jednu myšlenku, pak půjdu hned k tobě. Já jenom mám jednu myšlenku, pak ti hned dám prostor. Tam jde o to, co dneska u vás, když se na to podíváš, dělají lidi a nemuseli by dělat lidi. To je jedna otázka, na kterou...
HR, zhánění nových lidí. A pak, pak je druhá otázka. Ty, když mluvíš o tom, co se bude dělat sociálně a politicky, jak si třeba představ Českou republiku. Tady v Německu představili vizi o to, jak s tím pracovat před 4 rokama. Tady na ministerstvu průmyslu a obchodu nikdo žádnou vizi nepředstavil. A přitom jsme země, která má největší závislost, co se týče průmyslu, někde kolem 36-38% naše hrubýho domácího produktu je z průmyslových firem. Tak my len kopírujeme to, s čím Němci přišli před 10-15 roky. To je naša vize. No tam je otázka. Já jsem tak doufal, jako, že třeba ty firmy, já to řeknu na rovinu, já bych jako ředitel firmy, která mluví o průmyslu 4.0, tak prostě já bych asi jako spát nemohl, protože prostě ta představa, že budu mít halu plnou robotů a budu mezi nima chodit a říkat si, ty jsou krásný, no škoda, že je nemá kdo naprogramovat. Jako, a teď jako, že jo, tady ty, co mi to odmakají, teď zrovna nemají kde, ale kde dělat, protože my jsme tu halu, že jo, vyčistili. A tam je... Mě jako zajímá, jestli třeba, já nevím, školy se oslovují, nebo... Tamhle jenom... A to je odpověď, prezentace taky podle mě zazněla, protože tam bylo tak krásný, já nevím, kdo je tady z akademický půdy tady z univerzity, tak asi myslím, že je i na těch firmách, možná i přímo na vás, tam dopředu, abyste to vzdělání v tomhletom směru se snažili vnutit těm lidem. Tam je důležitá myšlenka. Přibližně dneska 80% práce, kterou budou dělat děcka, který dneska vylezou ze školy, tak neexistuje. No, otázka je, čím vznikne. To je možná jo, ale proto jsou třeba takový ty sociální experimenty, co vymýšlí na severu, že přemýšlí nad tím nepodmíněným příjmu. Já neříkám, že to je dobře nebo špatně, ale někdo už nad tím přemýšlí. Někdo nad tím přemýšlí, protože ve finále lidi můžou tímhle získat hromadu volného času. A teď je otázka na nich, jak se s tím bude pracovat. Jako o těchto věcech jsem toho čítal hrozně vede, já skoro mám pocit, že nepodměněný příjem je skoro výpalné, které budou architekti Industry 4.0 platit tým nevzdělaným žiálu na sám. Díky za dotazy. Díky za dotazy, to je, aby tě něco nesrazilo. Tam jenom jedna strašně funny věc, tohle je povinný dneska mít reflexní prvky, když se pohybujete. Tamhle jenom vzadu. Já mám pocit, z té diskuze, které vzniklo, z těch výrobních firm a tak dále, takže se na to spoustu lidí na ten vlastně 4.0 business kouká z pohledu vlastně z dnešní doby. Jo, to znamená, má na to pohled ten, že prostě koupí se nevím, 50 robotů a ty se budou muset jim naprnout. Ale ten, podle mýho názoru, ten business květá, že ty roboti prostě, budeme si zabít člověk, ale oni se budou učit od toho, ta učící funkce se musíš dokonalit, aby právě ty programátoři nebyli potřeba. Jo, ale tu učící funkci taky někdo musí. No, ne, já to řeknu takhle, já vidím totiž největší problém, jako mě, jako, já to řeknu na rovinu. Já už 20 let čekám na to, až přijdou ty mladí programátoři, ty mladí děti, který od malička přece si hráli s těma počítačema a nezačali 16 jako já. A přijdou a teď jako mě rozštípou. Jenomže mně přijde. A prostě když pak vidím tady jako průmysl 4.0, tak se mi to řeknu, tak fakt jako nechápu, jak to někdo chce řešit. Teď mně přijde, že ano, v současné době i 3leté dítě valí na tablet. Všechny děti valí na tablet. Ale mně přijde, že za našich mladých, ale mě zajímají... kdo byl ten kompl schopný aspoň zapnout, tak získával nějaký znalosti. A teď ty počítače se přesunuli z mýho pohledu naprosto totálně do konzumní éry. A my jsme teď v stejné situaci, v tomhle souhlasím. Spousta lidí to vidí totiž v tom, že já jsem používal ten počítač, tak ty malí děti, když ho teď používají taky, tak to budou umět. Ale z mýho pohledu, já to třeba přirovnávám k tomu, že jako kdyby člověk řekl, to je bezva, umím zapnout televizi,
tak vlastně jako z největší pravděpodobností budou umět i opravit. Ten rozdíl ta logika tam prostě není. My jsme se s tím počítačem hrali se šrubovákom v ruce, zatímco současné děti ten tablet nesmí otvorit, protože zruší a záruku. A ještě, jak můžem k tomu, to je samozřejmě pravda. Jo? Ty roboti, jak se vyvíjají teraz, tak oni přesně sledují, co robí a lidi a učí se od nich, kopírují ty pohyby a podobně. Každopádně jeden člověk naučí nějakého robota a to se potom rozkopíruje do dovoleného množstva robotov. Jo. Takže my v podstatě potřebujeme vychovat jedného člověka, který to naučí těch robotov. A to je všechno. Takže opět se dostáváme k tomu sociálnému aspektu. Tam jde o to, že prostě... Já jenom, jestli tohle můžu přerušit, já tam vidím jednu myšlenku, která tohle to spojuje. Když si vezmete zpátky ty 4 stupně revoluce a vezmeme si tu parní a přišly možná elektrický stroje, které byly schopný udělat tu změnu v té výrobě taky. A podíváte se na to, jaký byl rozložení výroby v té době parního stroje, ten byl uprostřed a kolem toho byly ty pracoviště. Pak přišla elektřina, udělali elektrický stroje a udělali to tak, že jenom ten parní stroj nahradili elektrickým. A to bylo vlastně blbě. Trvalo to celou generaci, než se to změnil se layout a ke každému pracovišti se dal malý elektrický zařízení. A tady je vlastně to samý, že jo? My víme, že máme nějakou technologii, ale když se podíváte do výrobních firem, tak dneska jsou tam lidi, kteří jsou relativně konzervativní a když si představíte mapu, já když jedu s mapou, tak jedu podle Waze, protože díky tomu nestojím prakticky v kolonách. No ale když pojedu za člověk, já vlastně prodávám lidem, kteří jsou z doby, kdy se jezdilo podle mapy. A teď si vemte ten rozdíl, já tomu člověku musím vysvětlit, že se tý navigace nemusí bát a že ta mapa je super, rozumí tomu, jak to funguje, ale dneska je ten trend ta navigace a pak budou ty autonomní vozidla. A to je to, že třeba posunout těch generací. Upřímně o tom se nepřijem. Já verím tomu, že toto je jako lepší, kvalitnější, že dokážeme věci, které chceme vyrábat ekologickější a rychlejší a kvalitnější. To je všechno úplně v pohodě a je to nezastavitelné. Jo, ale jako prechod z papírových map na elektrické mapy nemal taký sociální dopad, aký bude mít tato revoluce. Já bych si to nemala. A já mám do toho ajťáku hodně bydlet, protože pracuji v personalistice 10 let. Ta výroba, tím jak se zvyšuje pořád ten konzum, jde tak strašně dopředu, že kdybychom do těch větších firm v Plzni nahradili, nebo dali 100 robotů, tak žádný člověk nepřijde o místo, protože oni mají zakázek dost. Otázka samozřejmě je, až přijde nějaká větší krize, co bude. Ale teďko, když prostě do plácu Daikinu přijde 200 úplně autonomních robotů, tak oni jenom za plácem díru vyjíždí 200 operátorů. A ta poptávka stejně jako po ajťácích, jako těch úplně nekvalifikovaných operátorů, kteří vlastně taky nejsou. A neumí se podepsat někde. Tak, tam já jenom poslední dotaz, jinak bych těm, co chtějí jít, moc krát poděkoval, že si na mě udělali čas. Když se budou chtít bavit dál, jsem proto otevřený a hledám nový nápady a podněty. A jenom tamhle poslední dotaz a chtěl bych vám ještě jenom moc krát poděkovat za pozornost. Děkuji, já jsem zkusil jenom velikosti, když se vlastně bavíme o tom průmyslu 4.0 a od mého pohledu trošičku revoluce, řekněme, jako když to začínalo vlastně v tom minulém století. Jak řešit vlastně strach lidí vlastně z té nové technologie. Já mám vlastně z první ruky, která se společnost vyvíjí, řekněme, nějaký expedition systém pro e-shopy a já se snažím přesvědčit ty lidi, že s naším systémem zvládnou to, co dřív dělali 4 lidi celý den, tak vládne jeden člověk za půl dne. No, a teď ten člověk, já mu to vysvětlím, mu se to strašně moc líbí, ale má strach ze zavedení té nové technologie, vlastně z toho, že bude muset používat něco, co nikdy neviděl. A ten bonus, který mu to přináší, obrovské ušetření peněz, tak ten strach převáží. A teď je otázka, jak lidi zbavit toho strachu, aby, řekněme, z mého pohledu ne nové technologie, ale z pohledu nějakého e-shopisty menšího, řekněme, obrovský problém. Tak na to můžu říct jenom jedinou věc, zeptat se ho, co chce dělat za 5-10 let, jak bude mít velkou firmu a jestli mu ty 4 lidi, kteří to dneska dělají, budou při stejným počtu práce stačit za těch 5 let
Protože jsou lidi strašně konzervativní a když jim věc nějakým způsobem funguje, tak mají hrozný strach cokoliv změnit. I když jim to může přijat obrovský, samozřejmě se to... Základní inženýrské pravidlo je nerejpej do něčeho, co funguje. Každý programátor ví, že... Ale to je takový princip. Ak to na to raz funguje, tak ty laický uživatelé to absolutně nechcou měnit, protože učit se něco nové znamená nový výdaj energie. Jo, a mozek se tomu podvědomě. A to je o tom přemýšlet nad tím, jak budete vzdělávat sebe a vlastně ty lidi okolo. A myslím, že zásadní fakt. Z mého pohledu zásadní chyba je ta, že podle mě jako vzdělávání lidí pro průmysl 4.0 by mělo v současné době začínat jako na základní škole. Ale ona není koncepce ani jak to budou dělat ve firmách. Takže k tomu bych... To znamená ale vzdělávání rodičů. Ty jsou za to zodpovědní. Tak ještě jednou díky, mějte se hezky, zatím.